Zatímco v řadě měst a obcí už povolební vyjednávání skončila, v Praze se koalici pořád složit nedaří. Se sestavením nového vedení hlavního města si dávají politici na čas, jako by zkoušeli, kdo z nich první sleví ze svých požadavků. Volby v Praze dopadly z pohledu skládání koalice podle odborníků neprakticky. Během necelého měsíce od voleb se zatím politici na ničem zásadním neshodli, ale stihli se jen napadat. Jednání komplikovala osoba lidovce Jana Wolfa, který je obžalovaný v kauze údajného manipulování sportovních dotací. Situace se prý ale zlepšuje. Dnešní schůzka konečně probíhala pracovně bez invektiv a napadání. Podle koalice Spolu prý jednání brzdilo povýšené chování Pirátů. Od povýšeneckého přístupu jsou tady jiní. Některá vyjádření zástupců Spolu se úplně neshodují, tedy vyjádření do médií se neshodují úplně s tím, co bylo řečeno na předchozích jednáních, tak tyhle záležitosti jsme si tam vyjasňovali. Rozložení sil v radě včera prý obě strany neřešily a jednání se tak znovu natahují. Je to podle mě důsledek toho, že se tady setkala tři silná ega, pana Svobody za Spolu, pana Hřiba za Piráty a pana Čižinského za Prahu sobě. A já si myslím, že tu situaci nepůjde vyřešit, aniž by někdo z toho svého ega ubral. Lídr hnutí STAN tvrdí, že s koalicí Spolu i přes sliby zatím nejednal. I podle něj jednání váznou kvůli silným egům. Oni řekli, že ano, ale až potom, co se sejdou s Prahou sobě a Piráty, to už proběhlo, čili očekáváme teď nějakou výzvu. Vnímám samozřejmě různé osobní animozity. Nejprve se tady zkouší dávat dohromady koalice na vládním půdorysu, kde ale za mě trošičku se upozadňují ty vztahy personální a obsahové. Zatím ty schůzky, které proběhly, byly dvakrát se Spolu, jednou s Piráty. Mě překvapila ta míra shody s Piráty. Hnutí ANO by si prý koalici s Piráty představit dokázalo. Vzhledem ke společnému jednání se tato spolupráce nedá vyloučit. Poslední slovo ale bude mít krajské pirátské fórum. Podle odborníků nemají Piráti co ztratit, i kdyby měli zůstat v opozici. Pokud vyjednávání s koalicí Spolu Piráti ukončí, protože budou mít pocit, že koalice Spolu není ochotná přistoupit na jejich požadavky, tak můžou v klidu odejít do opozice, být velmi tvrdou opozicí. Karolína Pavlínová, Televize Nova. A teď ještě jednou Petr Ipner, ředitel Institutu politologických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Pane doktore, teď pojďme k té situaci v Praze. Jak mohou na Pražany podle vás dopadat ty průtahy v tom povolebním vyjednávání? Já se domnívám, že celá ta jednání mohou negativně působit na voliče, ale na pražské občany ve své podstatě nijak nedopadnou. Ten náš systém je skutečně funkčně nastavený a tady bych se ničeho nebal. K nějakému zablokování může dojít pouze v malých obcích nebo v případě, kdy soud rozhodne o neplatnosti voleb. To není tenhle ten případ. Do toho ustavujícího zasedání zastupitelstva je stále dostatek času. Možná právě proto se ta jednání zatím nějak neposouvají. Ono možná dojde potom k nějakému rychlému vývoji na poslední chvíli a celý ten náš obecní pořádek je v podstatě připraven na to, aby žádné bezvládí nedastalo. I pokud by na ustavujícím zasedání zastupitelstva nedošlo k tomu, že by byl zvolen primátor a rada, což já osobně nepředpokládám, tak i tak tam lze prohlasovat potřebnou agendu a všechny ty obecní orgány nebo v tomto případě pražské nebo magistrátní, jsou funkční. A pane doktore, co by tedy podle vás pomohlo v těch jednáních o pražské koalici a kde je podle vás ten největší problém? Tak já obecně bych nebyl takový pesimista, co se týče té údajné bezvýchodnosti těch jednání. Já si myslím, že skutečně, jak říkali moji předřečníci, tady jsou jednak komplikované osobní vztahy a jednak skutečně všechny ty strany nějakým způsobem v tuto chvíli vykládaly své karty na stůl a v okamžiku, kdy půjde do tuhého, tak se budou muset dohodnout. Já si nedovedu představit, že by to ustavující zasedání hlavního města Prahy bylo neúspěšné. V tuhle chvíli
se to jeví tak, že všichni ti aktéři, řekněme, velmi dobře ví, že bez nich nějaká funkční koalice nevznikne. Je tam silná pozice koalice Spolu a na druhou stranu je velmi silná pozice pirátské strany. Tak já si myslím, že určitě je tady prostor a samozřejmě nezbytnost ústupků na obou stranách. A jsem přesvědčen o tom, že jakkoliv se ty jednání v tuto chvíli jeví jako bezvýchodná, tak bych opravdu nevylučoval, že opravdu v jeden moment velmi rychle bude oznámen vznik koalice. Pane doktore, děkujeme za váš čas a přejeme hezký večer. Naschledanou.